Čau, tady je Tarek Michal, vítám vás u 181. dílu mojej konečné série a v tomto díle, jak jste jistě poznali z názvu, tak dáme opět World Tour po dobových letech, které ten svět znovu projdeme, jelikož se zase blíží výročí jeho založení. Tak, čeho si pouštím stopky, dneska máme pondělí, 26. června, teďka je čtvrt na 12 dopoledne, tak stopky běží a pokud se mi to podaří, tak tady ten díl vidíte v pátek, 30. 6. a to je teda to bude na den přesně 3 roky, kdy jsem založil tenhle ten svět, tak no, já nebudu popisovat všechno, co tady v tom světě je, protože to jste viděli v tom minulým World Touru, který byl, já říkám, před 2 lety a popíšu jenom to, nebo projdeme si jenom to, co tady od té doby přibylo, tak jo. Čili, já si začnu, jak jsem tady, takže tady mám pořád ten sloup, který tady je už od toho začátku, tady tady označuje ten blok, na kterým jsem se spawnul, no. A já to asi začnu popisovat takhle, co je tady, takže před zhruba už to bylo pomalu 2 roky, bylo to v září 2015, jsme postavili tady ten slepičinec. A potom později, asi o měsíc později, jsme postavili tady tu tree farmu, takže tady přibylo. Ty slepice tady jsou pořád ty, který jsem sem tenkrát dal, ještě ani jednou jsem je nezabíjel, protože jsem to nepotřeboval, zatím mám dost toho kravího masa, že slepice tady zatím žijou, včas nějaká a byl tomu jsem teda ještě Minecraft na 1.12, teďka 20. vyšší Optifine na 1.12, takže odkaz na změny vám dám do popisku videa, tady si myslím, že nemusím popisovat, co tam je, konec tady to mě hrozně štve, jak se tady vyskakuje. No ale abychom se teda vrátil, no tak slepice tady jsou pořád ty samý. Tady je tree farma, tu jsem zatím taky ještě ani jednou nevyužil, protože zatím třeba mám dost, tak, ale je tady takhle a má to teda takhle 1, 2, 3, 4, 5 pater, takže já si myslím, že to asi... Jo? Mně tady chybí dřevo. Enderman je zatracený. Kradou všechno. Jo, tady se třeba nemůže mít ani dřevo. Takhle prostě všechny patra vypadají takhle stejně. Tráva, dřevo, ještě tady se koukám do nahoru. Jo, a tady je střecha. Bylo to celkem dlouhý, myslím, že jsme to stavili v jednom livestreamu a asi ve 3 nebo ve 4 dílech, takže celkem to zabralo. A nějaký jsem spotřeboval tady na to asi 3 double chesty tohohle smrkového dřeva. Doufám, že budu potřeba ještě jedno sem. Takže to už jsme měli slepičinec a tree farmu, asi tady očkrtnu, že jsem se to napsal na papír, aby jsem náhodou na něco nezapomněl, takže kde to je. Tady kurník a tree farma, potom půjdu asi takhle postupně, takže kaktus farma ta už tady byla. Co za ty dostanu, sakra. Tak, pre. Tam kaktus farma i farma na vejce tady byla, to je celkem starý už. Ale potom věc, co tady nebyla, je tahle ta potion místnost, kterou jsem zatím popravdě taky nevyužil, ale funguje to na jednoduchým principu. Že vlastně sem se postavím, tady mám nějaký brewing standy a tady mám co potřebuju, takže tady to je awkward potion, tak tam potřebuji krát nedrvarty, či stisknu tlačítko a tam je to vypivné, to si hnedka potom ukážeme dispenser a je tam voda, takže tam je to dopraví se, takže to spadne takhle hezky na mě, tady tam mám označení tím sledem, kde mám stát, aby to tam takhle hezky spadlo, potom tady mám Potion of Fire Resistance, takže nejprve zmáčknu tohle tlačítko, potom tohle, potom Potion of Strength, asi to čte, tady to zmáčku, no pořád tady to máte popsaný. První ingredience, z čeho se to vlastně dělá, tady potom pro prodloužení efektu. A tady mám ještě Regeneration. Tady to, jak asi budeme ukázat, jak to je ta nahoře zapojí, takže tady vidíte, že už vedou nějaký první redstone, tady teda ty Ogre Potiony, takže tady by byly, ne. Kecám. No prostě, nevím jak to tam je, prostě je to takhle udělaný a já mám takový lidský přístup, aby jsem již tak mohl ten věc to měnit. Takhle nic zvláštního to není. Takhle vždycky to prostě vyplivne a ona to přinese a tady to spadne dolů. Nic moc těžkýho. Ten systém jsem si vymyslel sám, že mi to takhle plive a voda mě to dopravuje, takže jsem na to hrdý, že jsem si to takhle vymyslel, že to není od nikaž okopírovaný, já se to asi skočím takhle. A ještě vám půl ukázat, že zjadu tady vidět, jak je to navedený, je to jednoduchý redstone torch víc, tak nic moc těžkýho, tady vidíte, aha. Pak tady, to je trošku štve, mě nevyšla stěna, ale to takhle vede v té stěně, to mě štve, ale možná když se dělám stěnu, že o ten bok posunu, aby to bylo vevnitř.
Takže tu máme koušen místnost. Potom, když už jsem tady v těch místech, tak... Nevím čas, už to bude pomaličku rok, že jsem to dělal nějak kolem maturity a maturitu už mám rok za sebou, jsme zaplavili, tady byla taková velká díra, tak jsem ji takhle zaplavil vodou. Teď díl má celkem dost lajku, takže myslím si, že se mi to něco, že to tady za stolik neruší ta voda, konečně jsme využili ten mod, že předtím tady byla jen taková díra, že tu jsme takhle zahladili stěny, dno a zaplnil jsem to vodou. Potom zhruba v tom stejném období, takže já si tady odškrtnu jezero. Jsme tady takhle, to vám ukážu asi ze shora z rozhledny. Jsme tady takhle zasázeli ty stromy a vám ukážu tady takhle ze shora, aby to bylo krásně všechno vidět. Vylezeme až nahoru a ukážeme si to, takže jsme zasázeli takhle stromy, tady vidíte, že jsou takhle stromy tady. Takhle, tak tady takhle dva jungle stromy. A tam jsou ještě potom nějaký vzadu. Takhle, takže to jsme zasázali takhle ty stromy, to tady taky nebylo v tom minulém borduru. Potom já si můžu hodit perlu a loni na dvouletý výročí jsme postavili tenhle ten velký strom, čili já se k němu hodím perlu. No, chtěl jsem na zem, to je jedno. A tady jsme potom ještě takhle na ty stromy přidělali cedulky, plus jsme přidělali cedulky tam na ty dva vzadu. Tak tady vidíte, prostě 30.6.2016, dva roky tohoto světa, takže... Tak. Nic moc zvláštního, kdo si chce ten díl najít, tak si ho najděte. Jmenuje se to památný strom ten díl, takže to určitě najdete. Říkáme to před tím rokem toho 30. To se mi podařilo, že to jsem měl čas, takže jsem to 30. točil a ještě 36. jsem to večer vydal. Co mi líbilo, potom rovnou můžu asi ukázat tady to. Tady ten vstup do metra plus samotný metro. To je takhle a... Můžete mi někdo říct, kde mám koleje? What the fuck? A minecarty tu mám, jo. No, mě tady zmizely koleje normálně, vidíte to? No ale prostě tady to je... Tady tuším oranžovej klej. A tady to je zelený. Ukažte, když si vypnu shader na chvilku, jaký to je. A jak mám tady ty shadery. Takže zase odškrtávám metro, koukám, že mi tady zmizely, jo. Koleje to se... Ano, je to žlutý klej. Takhle, takže já si zase zapnu ty shadery. No ty, ale mě zajímalo, kam je... To je zmizel normálně koleje. Ale po celém, co byl v minulém díle, mě to nikdo nepsal, že? Jo, kde ty koleje jsou? Tam mě chybí dřevo, tady mě chybí koleje, what the fuck. No, že prostě jsme to tady takhle dělali, tyjo, chtěl jsem si to projet, jo. No, a to metro vede k jedný takový věci. A... To, tady tu sérii trošku díl sleduje, tak ví, co tam je. A kdo ne, tak to brzo uvidíte. A ano, je tam moje skeleton farma. Kterou jsem si celkem dlouho designoval, dělal jsem to asi dva dny, ten design. A... No... Já si myslím, že se mi to celkem povedlo, to nadizajnování toho. Teď tady to tak končí a... Ten design vypadá takhle. Já si tady udělám koje a mě zmizej. Takhle... A tady takhle, a tady jsem dělal na strop lávu. A sem oni potom padají, tady si sbírám loot a... Nahoře nad tím je tam skeleton spawner. Tam se tuším ani... Jo, dá se tam mít, tady tudy. Klec, chodišťátko. Nic moc zvláštního to není, je to... Obyčejná old school skeleton farma, tady je spawner, prostě spadnou do vody, tam je... Tady je spraví a tam je dole je ten pád. Tady mám něco, no tady mám nějaký kosti a... Takže... A tady takhle se potom šlo ven, takže... Já si to klidně probourám, abyste věděli, kde to tady tak je. Tady jsem takhle zadělal, tady je prostě kejvka, jsem jednou objevil tu kejvku a tady takhle je výlez na povrch, koukám, že je noc. Jo, je noc, tady je prostě takhle výlez na povrch a tady se jde zpátky do mojí základny. Takže já si odškrtnu tam farmu. Tak. Jo, ráda. Tady potom je další novinka, co tady přibyla, co tady nebyla, to jsem taky stavil, když jsem maturoval. Takže tady vlastně nebylo, tam vlastně tady ten pahorek je vystavěný, tak jak na něm rostou ty stromy, to jsem uměle stavěl, ten tady nebyl, to je stavěný uměle. Tady trošku vidět, že to není úplně přirozený a
je to tenhle ten vodopád. No spíš tyhle ty. No takhle to vypadá, to jsou dva, ale pak se tady spojilo a takhle jsem udělal vodopád. Původně jsem myslel, že bych tady ještě takhle z téhle tý strany udělal druhý, že tady takhle dole teče řeka, tam to taky teče do řeky. Takže říkám, původně jsem myslel, že bych tady z té strany udělal ještě druhý, ale nakonec jsem o to nějak opustil, takže je tady zatím jenom takhle jeden, možná někdy časem přiděláme. A další novinka, co tady přibyla, takže takhle ta vypadá. A další novinka, co tady přibyla, je tady ta vyhlídka na ten vodopád. Musím tam chodit nahoru, no, můžu tam zajít, takže takhle nic moc zajímavého, prostě takhle jsem udělal budku, tady se dá, tady je zadní vchod, takhle. Takhle se je nahoru a můžeme se vypadat nahoru na tu věžičku. Takhle jsme nahoře a takhle se prostě dá koukat na ten vodopád. Říkám, nic moc zvláštního na tom není, prostě vodopád a nějaká budka. Máme, aby to vypadalo trošku přirozeně, jsem tam přidělal ty platy a... No. Já si myslím, že si můžu hodit perlu a tam jsou další dva... Tady je další projekt, který jsem přidělal, ten byl jako... Je to tady ten velký strom a ten je... Tenhle jsme si už ukazovali, ten menší. Schválně můžeme pojít, když jsem ho stavil, ten menší. Od 27.1.2015, čili půl roku před tím prvním World Tourem. A tady ten druhý velký strom. Já si vyškrtnu megastrom, kde ho mám tady. Tak. A tenhle strom, ten je... Tady vidíte, z tý díl, stavili jsme ho ve stém díle a ten byl 1.8.2015. Což už je, což už bylo dva roky, tyjo, co jsme ho stavili a vůbec mi to nepřijde. A já se skočím vyspat. Skočím se vyspat, tady jste to viděli pěkně ve dne. Zároveň se ještě pojďme na ty vodopády, jak to vypadá ve dne. S těmi šedy to vypadá celkem pěkně, ne? Tak, spíme. Tady to mě hrozně štvrtý, ten advancement. No to není advancement, to jsou nějaký ty pomocní pro ty začátečníky, to... Když tak, jestli někdo víte, jak to vypnout, tak mě prosím vás napište do komentářů. Byl bych za to hodně vděčný. Ale že jako vypadá ten strom, ten kmen je 64 bloků vysoký a celkově koruna myslím šahá do výšky 150, pokud se pro ty, pokud si to dobře pamatuju. Mám pocit, že jo, že ta špička té koruny je ve výšce 150, což když se podíváte, že tady jsme ve výšce 76, tak si jako myslím, že to není tak špatný. No a takhle vidíte ten vodopád s tou rozhlednou. Takhle. Myslím, že to je takový pěkný designový prvek. Tak jo. Čili to je z tohohle sídla všechno a můžeme se jí plát do nedru, protože ještě nás toho čeká. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, ještě 7 věcí nás čeká, takže si je můžeme jít až přes všechny sede, no ke všem sede přes nether, takže já se skočím do nedru. Tak jo. Takže... Tak, jsme v nedru. Jo, a první je tímhletím směrem, je to tady ten redstone nějak, kde to je? Tady je truhla. A tady máte popisky, tady vidíte, že jsem si to dělal taky v listopadu, takže pomalečku už to taky bude rok za chvilku. Ono to uteče hodně rychle do toho listopadu a no, to je takový orientační plán, co která značka znamená. Že třeba tady už si pořád něco mi to plete už. Jako některý vím, který tam jsou díla, ty novější už si moc nepamatuju, že... Ale jdeme nejdřív sem, tady jdeme na ten redstone a... Ukážeme si, co tam je, co ten redstone znamená. Kdo to na ten svět zase sleduje Dio, tak to ví, ale... Mám spoustu nových fanoušků od toho posledního World Touru, takže věřím, že ne všichni to znáte a... Jo, počkat. Já tu cestu ještě nemám? Byl bych přísahal, že už jsem ji dělal. Nic, tak tam pojďme tou starou cestou, no. Teda já bych přísahal, že jsem tu cestu už dělal. No nic, tak musíme ještě udělat jednu cestu přes Nether. Tady tudy. What the fuck? No nic, tak pojďme tou starou cestou, ještě aspoň, že mi kde to je. Tady počkat, já potřebuji silktač. Jo, tady je silktač. Potřebuji silktač a potřebuji tady ten list získat. Tak, mám ho. Tady to teda probourám.
Tak. Tak. A... Nic tu nevidím. A tuším, že jen kudy to je. No nic, když tak to střihnu a... Ozvu se, až to najdu, no ale... Tuším, že to je někde tady, tudy. Jo, tady. Tady takhle, tady ta cesta. Tady ale říkám, bo bych přistál, že už jsem jí... Dělal cestu. To ten se teď dělal nějaký dobře bugle, jo. Tam mě chybí dřevo, pak mě chybí kole, tady mě chybí cesta, no doufám, že ty ostatní teda aspoň mám. Ale tam jsem vlastně už dělal na těch projektech, no víš, na tom jsem taky dělal. A cesta není, ale... Ty jo, to já doufám, že tam ta cesta fakt je, jo. Jo, tam už je portál a tady koukám na torče, ale naštěstí mám torče u sebe, takže já se mi dodělám. Mám pocit, že tady mě tenkrát došli, proto tady nejsou, takže tak. Tady se teda dodělám, tak, dobře. A tady takhle třeba ještě dáme, tak jdeme dovnitř. Tady je teda portál a hnedka uvidíte, k čemu to vede. Tak, tady jsme. A tady to je. A to je moje witch farma. Já mám možná ještě nějaký, ne, nemám tady nic, co tady? Tež nic. A tohle je moje witch farma. A funguje to na jednoduchým principu, že vlastně, jakmile se tam spawnuje, tak tam nahoře vidíte, že jsou tři vajhulky, takže se to spustí a voda je spláchne a spadnou dolů, kde si je potom zabiju. A vlastně je to na místě, je tady stála taková ta buďka pro ty čarodějnice. To máme, takže jak bych někdo chtěl souřadnice, jak tady máte. A souřadnice domů jsou nějakých x-ko 300 a z-ko... Minus 200 tuším. Jsou souřadnice domů, takže... Udělal jsem si cestu přes nedre, to rychlejší. Takže tu máme witch farmu. Tady. Tady tudy to je a... A že já si teda vrátím, man, to mě teda fakt teďka zaskočilo, jak tady nemám tu cestu. To je teda, až fakt budu muset ještě někdy dodělat, co? Co když tak dodělám za kamerou, no. Tak jo. Já se teda vrátím a... půjdeme na další projekt, zase teďka dostaneme tady v nedru. Jak to uláva úplně svítí. Shadery jsou v tom nedru takový zvláštní. Tady je třeba úplná tma. Když tady trošku je vidět, ale nic moc. Já se tady probourám a vrátím se sem do metra. Jo, tady ho mám, takže... A další půjdeme asi... Počkej, já potřebuji toho tady to. Já jsem bez toho fakt ztracený. Takže já potřebuju... Tady jsme byli na witch farmě. Tady to mám rozdělaný, ale taky se tam půjdeme podívat. Cobblestoneová zítka je u vesnice. Kosmob trapka. Oakley zdrát. Blok trávy. Jo. A to je pokud se... Jo, zítka. List. Grass block. A tohle to jasně, takže tam... Tady to je všechno tady tudy, OK. Tak a... My se tam zajdeme podívat a... No. Ukážeme si, co tam přibylo, takže... Tu je stronghold, tam jsme byli, tam není nic novýho. Save máte v popisku minulého dílu, takže jsem se do toho teďka save dávat nebudu, že mi přišlo, že to je zbytečný dávat save dva díly po sobě. Takže tady mám první, to je cobblestone wall a to je základna u vesnice, pokud se nepletu. To hnedka zjistíme, že to se je tady tudy. To je relativně kousíček od té beach farmy, ale je to nějakých asi, pokud se nepletu, nějakých 500 až 1000 bloků, takže to není dost tak daleko od té witch farmy, ale chtěl jsem si tam udělat speciální nether cestu, takže... No, jdem tam. Tady už vidíme portál, že je. No.
Ale kůžička. Odkaď. Ani nevím, to je jedno. Takže... No a se začkrtnu, až uvidím, kde jsem. Říkám, jestli to pete. Jo. Základná ovesnice, takže tady, kdybyste někde chtěli, tak máte souřadice. X-ko je ta na druhou stranu, tam bylo X-ko u Witch Farmy v záporu. Tady je v Kladným, takže základná ovesnice škrtám, tak. A je to tenhle ten baráček, který jsem si postavil, takže... Tak koukám, kovárna. Takže takhle to tady vypadá. Od té doby, co jsem to dostavil, tak se musím přiznat, že od té doby jsem tady nebyl. Od chvíle, co jsem to dostavil, takže takhle to vypadá. Čekáme to, jsem můj vlastní design, od nikad jsem to nemohl kopírovat, takže zase na to můžu být hrdý, že jsem si tady to vymyslel sám, tenhle design. A můžeme se jít dovnitř. Já tady zadím tohleto. Tak jo. Tady něco mám? Já tady mám, koukám ještě věci z toho, aha. No, tak kdyby jsem někdy potřeboval nějaký schody nebo něco, nebo sklo, tak někam zajít. A proč je to je takhle tmavý? To asi díky tomu sklu, co? Takhle tu se jde nahoru do druhého patra a tady takhle druhý patro. Říkám, jsem, myslel jsem si tenhle ten design sám, takže na to můžu být hrdý a napište mi, celkem to mělo taky dost lajku, takže si myslím, že se mi to celkem povedlo. Tak jo, četli jsme měli základnu v lese. No v lese teda kytám u vesnice. Jsou vesničani? Co nabízíš třeba za obchody, pojď sem. Hm? Vlastně. Tak jo, takže jdeme na další. To je pořád tady na té cestě, tady ta cesta je, dalo by se říct, taková hlavní. Tady ta, protože vlastně ani toho je nejvíc. Když ne všechno ještě postavený nebo hotový, ale je to na ní nejvíc, takže... No. Zajdem tam a... Uvidíme. Tak jo. Takže teďka vám to nás teda plně čeká... Buď to park, nebo základna na planinách, jedno z toho, a teď nevím, co je blíž. Myslím, že možná ten park je blíž. Ale nejsem si jistý, takže tudy a doleva. Ne, tak základna na planinách je blíž, je to tady tudy, tady je Rufford Forest, tam jsme byli, tam to nemusím nějak ukazovat, tam je to prostě portál u Rufford Forestu, kam si chodím pro to tmavý dřevo, ale tohle si pojďme ukázat, to je relativně nový projekt, to jsem stavěl v loni na podzim, myslím, že nějak říjen 2016 to byl. A už podle té cesty v nedru si můžete usoudit, že je to celkem daleko, a je to daleko. Je to tuším nějaký 2000 bloků od té mý základní base, takže tady koukám prase, se portlo. Tam nějaká láva teče a... Tak jo. Jo, jsme tu, to je moje základna u... na planinách. Pravda, mohla by to být základna i u vesnice, nám se tam generuje, ale u vesnice už jsem v tom okamžik měl. Když jsem stavil tady to, takže jsem ji pojmenoval základna na planinách, já se tady rovnou i vyspím. To tady vidíte, takovýhle baráček. Tento já se musím přiznat, že to jsem stavil podle Google obrázku, takže to jsem si nevymyslel sám tenhle design, ten jsem stavil podle obrázku, takže přiznávám. Tak, takže tady já se tady vyspím rovnou. Teď máme hezký den. Ale budu mít nastavený spawn point tady, ale se potom už tak zase vyspím na svý základní, takže... se nic nestane. No když jsem tady, tak rovnou ukážu vnitře, takže takhle, tady a tady jsou zase schody. Počkám, oni jsou z té truhle? Ne, doby nic tam nemal. Tak jo. Tady je takhle druhý patro, to je úplně stejný jako to první, a tady je takhle střecha. Jo? What the fuck, jo, tak tady je samý bug. Tady zase chybějí schody, střecha. Takže jsme to ještě dodělali, mám tady někde klasický dřevo. Je tam je klasický dřevo, hej, tak já to ještě dodělám, že? No, se mám nechat za kamerou. Ne, já to dodělám. Dodělám to. Uděláme pro klasický dřevo. Tak takhle to tam vypadá zepředu. Boky jsou stejné, že tam ukážu akorát tohle, ten bok, jak půjdu teďka do toho lesa. To vypadá takhle a zadní část baráku vypadá takto. Já se teď kácím jeden nebo dva stromy, takže počkáte to mám. Jak to má být, takže meč.
luk, vodu, jídlo. Začíná nám hrát pěkná hudba, což jsem rád, ale já se tohle dodělám, udělám si schody a půl to dodělám, protože tyjo, samý bugy tady mám, tyjo, co se to děje? On to asi tím, jak už je ten svět taky starší, přece jenom vlastně 1.7, 1.8, 1.9, no, 1.10, 1.11, teďka 1.12, jo. Takových verzí už jsem tady, na ten svět mám a je možné, že to už se trošku buguje. Takže já se tady to přeskočím, ano, paráda. Už jsou dělat schody a jdu to dělat tu střechu, protože jako to se mi nelíbí, jo. Ostatní udělám za kameru, ale tohle udělám tady. Dokonce jsem koukám dostal i sapling, takže kolik jich tam chybělo, já si jich 4, to mě stačí, nebo já si jich udělám 8. Tak, 8 mi snad stačí bude. A hodíme si nám perlu a já tu střechu dodělám, protože jako tohle se mi fakt nelíbí. Kam jdu, tam je nějaký bug. Chybí mě cesta v nedru, chybí mě kole, chybí mě dřevo. A já se hodím perlu na střechu a jdu to dodělat. Já vidíte, jak je udělaná střecha. Dělám ty schody tady. Aby mě to taky stačilo, to možná jsem si přece jen udělal ještě málo. Snad ne. Ne, dobrý. Tak. A 4 mě ještě zůstaly. A to rozhodně mi by mě teď 4 tam stačily, by jsem si udělal to jedno. To zásoby budou se hodit. A skočím zasadit ten sapling, takže... Je peaceful, jsem si dal, že chci dnešní díl v pohodě, takže nechci fightit, takže jsem si dal peaceful. Tak, tady zasadíme jde ten sapling. Třásem takhle, tak jo. Čili to bychom měli základnu u vesnice, základu na planinách, takže teď jdeme zpátky do nedru a budeme pokračovat na té cestě. Ještě nás čeká... Čekají dvě věci, ne tři, tři věci. Ty projekty nás ještě čekají, takže si půjdeme ukázat, možná mohu zajít sem, to je blíž, no to je jedno. Tak, takže já tam teda zajdu a no. Jsou hory, tam tím směrem je Megataiga, což je stejná, tam je vidět a je to ta stejná mega taiga, co mám u baráku, jinak kdyby někdo chtěl tát souřadnice, tak jsou tady. Byli jen někde tamhle tím směrem, takhle někde za těma kopcema. A pak jsou ještě asi další dva nebo tři biomy. A pak je můj domov. Tak. Čili to se měli to, že já se vrátím a... No. Vlastně až na jeden projekt je všechno tady na té cestě. Takže... Jdeme podívat a uvidíme, jak to bude vypadat. Časově všechno. Mám natočeno nějakých 28 minut, teďka právě podle stopek, teďka je 28.03, takže... No, to stihnu. Rád bych to měl bez střihu, prostě old school, takže... Bez střihu prostě zapnout, jet a pak to až vypnout, takže... Zkusíme to nějak udělat. Snad to půjde, snad to vyjde, snad nebudu muset dělat střih. Tak nevím, co bych povídal, tyjo, 3 roky tohohle světa. Co je tady? Jo, tady je park. Takže já se tady jdu do parku. Tady je taky vlastně nový, ten jsme stavili v Praze nějak 2015, čili chvilku po tom předchozím World Touru. Tuším, že ten World Tour byl v červnu a tuším, že ten park... Jo, tady ten list. Tuším, že ten park jsme stavili v srpnu, mám pocit. No prostě nějak o těch prázdninách jsme to stavili, takže... Takže... A jsme tady, takže takhle, portál. Teď si takto udělám mostík. A tady se jde. Takhle tady je Fall Forest. A moje savana. Tak vám můžu ukázat ten most, jak vypadá. Myslím, že se celkem sami poved a... Můžeme se jít pár do toho parku, takže já tady takhle slezu a půjdeme hezky po cestičce. Ten park si myslím, že se mi taky celkem povedl. Jsem na něj hrdý.
A my jsme myslím si dělali ten vodopád, že ten jsme myslím dělali my, že ten tam nebyl. A tady je ten park. Tady je. Tak to stromy jsme tady dělali a tady jsme udělali takovou menší fontánku. Čaká, tady to trošku skopnu, aby to nebylo v té cestě. Ale shopping. Tak tam zasadíme tady do toho Flower Forestu, potom tady se takhle nahoru už tam nic není. Klejá tady, tam je savana a tam je ještě jedna část, co jsme tady dělali, takový designový prvek. Takový mostík, tady takhle jsem udělal příkop. Tady to vede do jednoho jezírka ten příkop a... Tady vede do druhého jezírka, Trošku mě mrzelo, že ty jezírka nebyly ve stejné úrovni, ale tady jsem tady ještě tak udělal takový menší vodopád. Já si myslím, že to taky nestolik nevadí. A to tam zasadit a tam ještě potom v té savaně, tam už se nám to načítá jedna část, kterou jsme dělali. Takže já to zasadím třeba takhle sem, ten sapling, tohle skopnu a přesadím sem. A jsou to tam ty dva, nebo víc vodopádů, jo víc vodopádů. Hele, malá zrovna, jedno vejce a zrovna malá. Jo, jsou to tady ty vodopády. Takhle prostě dáme nahoře ten kobl a dáme takhle jeden, druhý, třetí, jsme tam prostě jako udělali vodopády. Já si myslím, že tam nahoru asi chodit nemusím, prostě tam tak, prostě tam z hory udělat takhle vodopády, takže... Vlastně byly první vodopády, to vlastně ještě tam ty vzadu, co mám u té hlavní base nebyly. To vlastně tady to byly moje první postavené vodopády. Tak teď se proběhneme takhle po mostíku, půjdeme po cestě, jako lidi. Tady koukám, ještě schod. Jako fontánka. A říkám, ten park jsem celkem hrdý, jako. To... jsme udělali cestu a... A samozřejmě hodím peru k tomu portálu. Takhle tady ještě vidíte jednou ten most. Jsem na těchto souhradnicích, kdyby někdo chtěl že nějaký 3500 boků od domova. Je celkem daleko. Tak já se potknu a počkotával si park. Jo. Já tudy. A teďka nám tady vlastně ještě zbývá jedna, dvě. Věci to na té cestě a potom se vydám na druhou cestu, na druhou stranu teda, v tom nedru. Úplně vlastně naproti půjdeme. S tou protější cestou potom, že jdeme teďka dál. No by už to bylo tady. Jo, je to tady. A kost a... Tady tu sérii zase sleduje díl, zhruba tak rok. Je to jsem stavil zhruba před rokem tohleto, takže... Tak by mohl tušit, co to je a... Ten, kdo neví, tak mu to teďka řeknu, ano. Když jste si to mysleli, tak jste si opravdu plně mysleli správně. Ano, je to mob trapka. Postavil jsem si mob trapku. Advancement? Aha, já jsem v pevnosti. What the fuck? Zkouškujka, ty třetí. Je to moje mob trapka. Co to tam zase je? To ne, co to tu zase je? Proč je ten portál zase takhle debilně? Ježíš, to je zabugovaný tady. Asi, no nic, tady máme takhle mobtrapku, takhle klasický design, je to dvoupatrový, je to prostě klasický design. Kříž, teče tam voda a oni padají ze spawnovacích plošin. Taká tady tohle jsou hopry, kteří to sbírají do česty, takže... Nic moc zvláštního jsem uprostřed moře, tady vidíte Deep Ocean, schválně jsem si vybral tuhle pozici, abych nemusel nic moc osvětlovat. Tuším, že někde tam hodí se možná podvodní chrám, pokud se nepletu. A nevím, a tam tím směrem někde je nějaký Birch Forest, mám pocit. Kam se to načítá celkem pomalu. No to je jedno, a tady takhle přístup. A i ze dna nahoru. Koukám, že je zase noc. Tamhle nevadí, že tady máte ještě tak soutradnice. Nějaký 2000 bloků jsme od toho parku a že odškrtávám mob trapku do té hry. A točí se mi hlava.
A jdeme na poslední, co je tady, a potom nás čeká ještě jeden, který je rozdělaný, jak tým se věnujeme posledních pár dílů, což je ta základna v lese. A teďka jdeme ještě sem, v podstatě skoro až na konec té cesty jdeme. A... já si budu skákat, aby to bylo rychleji. No. A uvidíme, jak to bude vypadat. Tam je vlastně první tady ten takový vedlejší projekt a tady jsme stavili taky chvilku pod tom poslední World Tour, takže už před 2 lety a téměř vlastně, oni to ještě nejsou 2 roky, oni to budou 2 roky teprve o prázdninách a je to to zimní sídlo. Protože jsem si našel zimní biom a tam jsem si postavil takový baráček větší. Když jsme stavili asi 2 streamy a pak jsem ho stejně ještě musel dělat za kamerou, 2 streamy vlastně několik dílů a stejně jsem to potom ještě musel dělat za kamerou, tady je sabana tím směrem, to nic, tam nemusíme, tam jako, to je prostě akorát portál v savaně, kam si chodím pro orančový dřevo, když potřebuju, i zatím jsem ho nikdy moc nepotřeboval, takže myslím, že jsem tam byl akorát jednou v té savaně, no vlastně 2x, když to budu počítat, vlastně jednou jsem tam tudy šel, a po druhý jsem tam dělal ten portál, že jsem se tam šel něco natěžit, ale to je všechno. Víckrát jsem tam myslím nebyl, že tam už vidíme odbočku. Tamhle ten portál vzadu vede do Spikes a tam jsme byli v tom minulý vortu, tam si myslím, že už chodit nemusíme, ale tady ta sněhová koule a ještě nějakých asi 400 bloků tím, tím si jenom to je. Tam už vzadu jde ten portál. To ani 400 nebude, to možná nějakých 200. Nevím přesně. Takže já si rovnou asi můžu odškrtnout zimní sídlo, protože to máme. Tak. Zimní sídlo odškrtnuto. A já se tam portnu. Tak, tuj. A podíváme se na to. A říkám, že to je vlastně první projekt, který jsem stavěl. A je noc, já se tady zase vyspím a teď si ukážeme. Jo, mám tady potom nějaký věci? Co jsem jistý, jestli tady mám, ale nejdřív se vyspím. No a potom se pám, takže... je tady něco? Nic? Nic? A tady mám Ender chestu, jasně. Je takhle, tam jsem si chodil pro dřevo. Vlastně na tu podlahu a tady na ten strop, což je zároveň taky podlaha. A tady mám přístup do 2. patra. Tak to... tady je přístup na balkón. Takhle, lampy jsem si udělal, tam je potom další stavba, tu si taky ukážeme, nebojte. To potom tady vlastně mám 3. patro a tady tuším nahoře už to má, je poslední, že to má jenom 4 patra, ne, tak víc. Takhle, že 5 to má, koukám. Jo, a tady je střecha. Tady jsme nahoře. Já slezu dolů. A tam se pamatáme do té stavby. Je to taková rozhledná, to můžu říct asi rovnou a... no. A ukážeme se, jak tady ten baráček vypadá. Jo, tady je ten balkon, mě zmáčili ty dveře. Tady je až viděl svém. Tak tohle, takhle jsem prostě udělal takhle balkon. Takhle je to celkem moudná stavba. Říkám, stavili jsme to 2 streamy a asi 3 nebo 4 díly a... tak jsem to stejně musel dodělávat za kamerou, že takhle to vypadá, druhá strana je úplně stejná. Aha, tady je teda ta rozhledna. Kterou jsme stihli, myslím, během 2 dílů tu rozhlednu, takže... myslím, že vypadá dovnitř. Tak to, tady je 2. patro a tady je, myslím, poslední už střecha, ne. To je poslední patro a tady je střecha. Takhle je střecha a výhled po zimním biomu. Jsme na těchto souřadnicích a mám pocit, že nějakých ještě asi 400 nebo 500 bloků tam tím směrem je potom takový ten ledový biom, kde jsou ty ledy, co nikdy nerostají a takhle vypadá ten barák. Čivená stavba to je. Nechtějte vědět, jak dlouho jsem dělal tu střechu, ty schody. Je to hodně dlouho. Takže já se hodím peru tamhle k portálu, doufám, že tam dolítne. Nedolítne, ale budu dole. Jo. Ale pomohli jsme si, myslím si, že celkem daleko letěla. Tak, čili to my jsme měli teda všechno tady na té cestě a budeme se podat na poslední projekt. Tak, takže já se vrátím a
Vlastně tam budou dělat ten portál, že to můžete podle té vzdálenosti, co jsou tady ty dva portály od sebe i představit, jak daleko to asi je. Takže... Jo, a teď nám zbývá teda už ta poslední část, ta základná vlastně, který se jdeme teďka poslední díl, kde jsem trošku makal za kamerou, co si ukážeme. Vlastně to bylo ještě teďka před tím 5hodinovým streamem, no, ukážeme si to a tamhle vlastně vidět ten portál k těm Spikes. Takže... No. Já si myslím, že asi celkem dobrý a... Můžeme se vypadat na to, že... Základna v lese, poslední část. No. A ty bugně štou, ty jo. To jsem si tam celý ten svět mám všechno tyjo, v pořádku. Všechno perfektní a ono prd. No, v podstatě skoro kam jsme šli, tak tam byl nějaký bug. Vlastně jo. Střecha mě chyběla, koleje mě tam chyběly, blok mě tam chyběl. To mě ještě chybělo. Co má jedna nedrcesta mě chyběla. To mě to jako hodně překvapilo. Tyjo. Štve mě to. Co si budeme povídat? Co tady ta láva? Přestane nebo nepřestane? Ty jsme tam má možná zdroj, takže nepřestane. No, že vždycky, když jdu tady tak na tu lávu koukám a nikdy se nezmenšuje, takže tam vypadá, že tam má asi zdroj. Tak jo. No, čili já tam se skočím teďka. Tam skočíme a uvidíme, jak to bude vypadat. Za chvilku, jo, tam už je vidět můj základní portál, že za chvilku jdeme na konci téhle cesty a potom nás čeká ta další cesta. A to vlastně už bude poslední a 41 minut, já si myslím, že se do té hodiny dneska vejdem. To nebude přes hodinu, ale že to bude do té hodiny, takže doufám v to. Jo, a je to tady to opracované dřevo, tady to je Woodland Mansion, což jsem si vlastně předělal na základnu Rufford Forestu, ale v podstatě se tam nic neudělal, akorát jsem si tam k ní udělal portál a to je všechno. Takže vlastně jsem si zaklopněl, takže vlastně už mám jednu základnu novou postavenou. Takže... Jak tady se jde ke Goat Farmě, tu jsem v minulý World Touru zapomněl ukázat, ale teďka už tam chodit nebudu, kdo chce, tak se vám může jít podívat. Bohužel od nějaký verze, tuším, že to je 1.9, už nefunguje tak, jak by měla. Dřív byla vlastně kompletně afoko, teďka už úplně afoko není, musíte tam ty pigmeny furt hitovat, aby za váma chodili. Dřív vlastně stačilo do jednoho z nich hodit sněhovou kouli a ostatní po vás šli. Teďka už to bohužel nejde, což je škoda. Takže uvažuji, že to někdy předělám, aby to zase bylo AFK, ale úplně AFK, aby jsem se tam prostě postavil a fungovalo to a... Ale dřív musím na to dělat nějaký tutoriál, který to nějak, že to nebudu muset celý předělat tu farmu, to bych byl nerád, že jsem na ní strávil asi 6 hodin a nerád bych to musel znova předělávat a stavit vlastně znovu. Takže furt hledám nějaký tutoriál, kde by to bylo, že by se vlastně něco třeba upravil. Kdyby někdo nějaký takový tutoriál měl, tak mě samozřejmě nebojte se napsat. Tady je ta cesta k tý Woodland Mansion, asi 300 bloků tamhle tím směrem to je. Je to vlastně Woodland Mansion, akorát, že jsem si k ní udělal portál a přejmenoval jsem si ji na základnu Rufford Forestu. To je všechno, co jsem tam udělal. Tak. No. Škoda to není jako jodku, že bych smačkal 3 káterko a šel bych, bych se teďka napil. No to jedno napiju, už se na sebou portovat. Zatím si připravím tu flašku. Jsem si taky napraštil flašku do klávesnice. Tak povol se. Tak to je. Tak vlastně na ním pak si ji akorát vezmu a napiju se. Tak kde to je, jo, to je to vážně tak daleko. Na době už vidím portál, že? No, vidíte, jak to je daleko. Je to v reálný světě asi nějakých 7000 bloků od mý hlavní základny, že na tom se podepisuje i ta cesta přes Nether. Klidně vám pustím souřadnice. Tak, a napiju se. Ah. Co to je? Challenge?
What the fuck, co tady za challenge? No, jsme teda tady. Tady mám cedulky. Tady nic nemám a tady vidíte, jak jsem tady daleko, no, 5000 boků od domova. Skoro 6. Tady vidíte, že 1.6. jsem tady trošku hrál za kamerou, tyjo, to už bude skoro měsíc. Prodloužená chodba plus místnost na farmu, co si dneska ukážeme. Já si vezmu tu cedulku, vezmu si ji sebou. Nebudu ji tady nechávat. Pak si doma uklidím ve skladě, takže... A vidíte, někdy teďka o prázdninách plánuju dělat stream, že tady to budeme designovat. Už mám nápady, jak to nadizajnovat. Už někdy budu muset projít tady ty kejvky, co tady jsou letí. Že tady takhle jedna místnost. Druhá místnost, to bylo v minulém díle, v tom dlouhý timelapse, už jsme tady to dělali. Takhle vlastně tady od toho, tady od té chodby jsme tady to vlastně potom všechno dělali v tom timelapse. Tady a potom tady. To vlastně zabralo největší čas, to jsem kopal asi 3 hodiny tohleto. No je to všechno v tom timelapse, je to 40 na 40. Ta místnost. Vlastně 40 takhle, 40 takhle, 40 takhle. Takže vlastně takhle to je 80 tady na tu podélnou část. Jo a tohleto tady odsaď už to je vlastně nově vykopaný, tady takhle odsaď a to je ta prodloužená chodba. Takhle, tady jsem našel další trhlinu. A takhle a tady jsem si udělal místnost na farmu. Teda je vlastně tady potom poteče voda tady v těch kanálcích a tady takhle. Tady bude voda, tady budou takhle pistny. Takhle to vypadá ta místnost. A tam koukám ještě nahoře železo, uvidí. Jsem si ještě ani nevytěžil a takhle jsem si prostě vykopal. Takže to jsme měli tuhle místnost. To jsme měli všechno. A já se tady kapotnu domů, takže ale jsme to nemuseli běžet, takže na 361, 70 a 244, to jsou ta souřadnice domů. Jo, a jsme tu, takže... No, a já se teďka vylezu tam nahoru, na rozhlednu a ukončím to. Končím tenhle díl, takže já doufám, že... No, to až nahoře. A sakra. Kousíček na ten blok jsem to hodil. Tak kdyby jsem stál trošku vyšel, tak bych se tam trefil. No, to je jedno. Tak jo lidi, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ho hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, tohle teda je ke třetímu výročí založení tohoto světa, že jste mohli být, takže když se zapojíte vlastně s tím minulým World Tourem, tak se vlastně můžete pustit všechno, co jsme tady za tu dobu zvládli, tak jo, no. A já vám teda děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ho hodnotit, doufám, že jste se u toho moc nenudili. Pro mě teda určitě zase tady ten díl má velkou hodnotu, protože vlastně jsem vás zrekapituloval všechno, co jsme za ty poslední 2 roky od toho minulého World Touru udělali. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu. Takhle pěkně se západem slunce. Ahoj.